Knihy jsou mrtvým materiálem, dokud v nás neožijí. To řekl kdysi Jiří Mahen a já s tím souhlasím. Takže pojďte s námi ožít, u čtení tě mění. Petra Nesvačilová je herečka i režisérka. Znát ji můžete z filmů i televizních seriálů, nebo díky jejímu dokumentárnímu filmu Zákon Helena, ve kterém pátrala po Berdychově gengu. Jaká kniha jí změnila život? Dneska jsme v dětském divadle, tak mě zajímá, jestli máš i dětskou knížku třeba. Asi úplně ne. Dospělácká. Je to dospělácká kniha, ale rozhodně je to taková povídka, podstatně nebo taková bajka. Aha, ano. Archetypální, takže se dá i použít jako třeba právě dětem. Takže která knížka změnila život Petry Nesvačilové? Tak mě změnila knížka od Vladislava Vančury Markéta Lazarova. Já teda ještě k těm změnám, já mám pocit, že knihy mohou měnit, ale spíš jako to ano, ale víc inspirovat, jo, protože, než měnit, protože mě jeden takový pán jednou řekl, přece kniha nemůže měnit život, situace mění život a já jo vlastně, tak jenom... Takže inspirace. Jo, ale ne, to jsem chtěla, že jsem o tom... tak přemýšlela, že to je možná pravda, že inspirují a rozpouštějí. Já to beru tak, že knihy čtení, nebo to čtení tě mění, že vlastně člověka vytváří něco nového v něm, takže v podstatě ta změna je třeba i v tom, že máš, dejme tomu, nový náhled na život nebo na nějakou situaci a tak dále. Takže třeba i tímto způsobem pro tebe je to třeba inspirace. Jo, ne, to máš pravdu. No, takže může to být tak i tak. Může. Tak. A jakým způsobem tebe teda inspiruje? Zrovna Markéta Lazarová. No já jsem vždycky měla strach tady z těch autorů a potom jsem si nějak jako rozhodla, že si přečtu tady tu knihu i kvůli té Markétě Lazarové a díky Vláčilovi. A já jsem zjistila, že ta knižka je lepší než ten film. No tak to je skvělé. A navíc není tak tlustá, že jo? Takže jsem to opustila. A přesně a zároveň mě ten Vančura překvapil především tím, že je velmi vtipný a ač, že má skvělý ten jazyk, tak jako hodně jako zastaralý a používá tam ty archaizmy, ale zároveň má tam v nich humor a furt se mnou komunikuje jako se čtenářem. A já jsem dokonce, mě bylo jenom 14, se i do ní trochu jako zakoukala. Ale. Skrze knihu teda. Byla jsem chvilku zamilovaná do Vladislava Vančury, protože si říkala, ježišmarja. Ne, mi baví tady. Platonická láska, já jsem tady viděla, není to dopis jemu? Ne, to jsem, když jsem tam šla, tak jsem tam objevila tady to přáňčko, který jsem dostala od své nejlepší kamarádky. Tak jsem se tady založila. Jo, ona je to i taková záložka, že jo? Je to i záložka a je to přáňčko od mé nejlepší kamarádky, s kterou jsme vyrostli.